Druhá část ochotnického festivalu Miroslava Doležala patří ochotníkům ze Slavkova u Brna. Farní divadlo Simsalabim vystoupilo v Bučovicích v pondělí 13. října na prknech katolického domu s komedií Trufaldino. Jelikož každý soubor bývá oceněn pamětním listem a soškou festivalu, odnesli si i slavkovští tato ocenění. A nejen oni, ale i host tohoto festivalu, herečka Kateřina Macháčková. My u vás víme, že pocházíte víceméně z herecké rodiny. Tatínek byl režisér, herec, maminka, klavíristka. Kdy to vlastně se váma začalo trošku s tím divadlem šít? Tak já vlastně, co jsem začala nabírat jaksi nějak rozum, tak jsem se ocitla v divadle a vlastně ve 4 letech jsem poprvé nesla komediantům v Prodaný nevěsty činky a od té doby jako jsem furt na jevišti a hlavně miluju zákulisí, rekvizity a milovala jsem se líčit a jako deformovat si nos, takže na konci jako teď mi zůstala bambule na celý život. To byl výsledek mýho dětského snažení, takže to je jako úžasný. Divadlo je úžasná věc, to jak vás nějakým způsobem jako chytne, tak už vás nepustí. Takže v těch 4 letech vás to vlastně pohltilo. Vy jste hrála nejen dívčí role, ale dočetl jsem se, že i nějaké chlapecké? Ano, v opeře Psohlavci Karla Kovařovice jsem hrála mojí mamince syna. Já jsem nějaký krátký mikátko, takže jsem tam nespívala, to byla němá role. Vypadala jsem jako kluk, tak to bylo fajn. Kdy přišla ta rozhodující chvíle, kdy jste si řekla, divadlo, to je to pravé? A tak já musím říct, že jako mě třeba šla matematika, že jsem se rozhodovala, jestli bych třeba nešla na matfiz a podobně, ale takovým ten spodním tónem to šlo jako přímočaře k divadlu. Myslím si, že tam ani jako nebylo nějaký váhání. To si spíš byla taková koketérie, jo. Zahrála jste si někdy pod režií tatínka nebo dokonce s tatínkem? No, s tatínkem jsem si zahrála jednou, ale asi ve 3 obrazech ve filmu Dva lidi v zoo. A jinak nehrála jsem u něj, protože tatínek razil takovou tu teorii, že vlastně jako lidi z rodiny by se neměli obsazovat a neměli by navzájem jako spolu působit a tak. Jako my jsme byli opak toho, jak to teď jako se vyvíjí, takový ty rodinný klany. Tak my jsme byli spíš takový jako solitér. Co vás lidově řečeno bere více, divadlo nebo film? Tak to všechno jako je dohromady, jako pokud se to podaří jako krásný umění, tak pochopitelně já jsem člověk, nebo ne pochopitelně, jsem člověk, který se narodil u divadla a to divadlo je mým jako životem, ale mám ráda i filmy krásný,
pokud jsou to filmy, pokud to nejsou jako třeba, já nevím, víceméně televizní adaptace, nebo nejsou jako ukecaný a tak film má jako zvláštní, to je zvláštní disciplína, která teď už trošku jako není, ale třeba starý český filmy pana Bláčela a podobně, že celým filmu se třeba řekli jenom tak, já nevím, 5 vět a to nebylo podstatné, protože kamera měla svou funkci, hudba měla svou funkci, zvuk, všechno to bylo jako velice vyvážený, kdežto teď se většinou jako říkají slova, aby ty lidi pochopili, o čem to je, a to podle mě ztrácí ten film to kouzlo. To je vlastně sfilmovaný nějakým způsobem takový jako život, jo? Nebo ani nechci říct jako, že televizně nebo něco. A tak, ale pokud je film nádherný, tak je krásný a je prýma v takovém filmu hrát. Kterými divadly jste si vlastně prošla a které je vaše to poslední domovské, kde vás můžeme vidět? Tak já musím říct, že jsem hned po absolutoriu školy před 42 lety přišla do divadla v Libni. Dříve to bylo SK Neumanna, nyní divadlo pod Palmovkou a tam stále ještě hraju, takže já jsem takovej trošku věrný člověk, ale hraju ještě v divadle ABC, Holky z kalendáře, tak občas někde tak se mihnu jako tak. No ale teď hrajeme třeba Královou řeč s tou Palmovkou a jako pár pěkných inscenací tam jako je na repertoáru. Teď na chvíličku opustíme divadlo a film. Vy jste také spisovatelka. Co píšete? Spisovatelka je silné slovo, tak já jsem začala víceméně tak, že jsem z nudy nebo respektive z nedostatku práce, tak jsem potřeba vybít nějak svou energii, tak jsem začala psát nějaké fejetony a potom po smrti tatínka se mi dostali do ruky v pozůstalosti nějakého deníky, tak jsem vydala nejdřív jednu knížku, která měla ohlas a potom jsem dostala nabídku teda na ten jeho životopis, téma Macháček, takže víceméně já jsem takový macháčkolog. A potom jednou jsem, tak aby zase bylo, jako abych tak dala tušit, že třeba dovedu napsat i něco sama, tak jsem byla někde na Bora Bora, tak jsem napsala takovej žertovný cestopis, jak taková starší žena, 55 let a jde na druhý konec světa, neumí žádnou řeč a bojí se létat a tak jako takový, no. Čtení pro dámy na lehátku, na odpoledne, na sluníčku. Bučovický ochotnický festival nese hrdé jméno našeho rodáka Miroslava Doležala. Potkali jste se někdy i třeba na jevišti? Na jevišti jsme se nepotkali. Potkali jsme se jako v několika jako televizích a tak, ale jako znali jsme se pochopitelně, hlavně přes tatínka, protože jsem že tam do divadla občas šla, ale nikde jsme spolu nehráli. Ale pana Doležela si nesmírně vážím, protože on byl takovej ten, takovej opravdu, když třeba by přišel mladý člověk do divadla, tak on byl takový ten doyen souboru, takový ten klasik ve všem, jako ve všech ohledech a úžasný daber, a úžasnou kulturu řeči měl a fakt to byl takovej jako výsostný herec Národního divadla. Poslední otázka bude směřovat k tomu dnešnímu večeru. Zhlédla jste představení Slavkovských ochotníků. Co tomu říkáte jako profesionál a co byste vlastně Slavkovským ochotníkům popřála? No popřála bych jim, aby jim vydržela energie, se kterou jako sehráli dnešní představení. Musím říct, že některé výkony vůbec bych nehodnotila jako, že jsou ochotnický, ale byly vysoce jako profesionální. A jedna část té hry byla úplně tam nějaké políbla můza a tam to bylo geniální. Opravdu myslím si, že jako ode všech, jako že, a čeho si ale nejvíc jako na dnešním večeru vážím a co bylo nejúžasnější, bylo tady to setkání s těma divákama, že bylo plno, že ty herci to hráli pro diváky, který byli nadšený divadlem a to je právě ta zpětná vazba, možná ty herce právě vyprovokovalo k tomu výkonu. Já ještě bych ráda řekla, že tady tohle pozvání jsem dostala, když jsem byla v Itálii s Květou Fialovou, takže to paradoxní, že včera tady byla Květa Fialová a dnes jsem tu já, takže takový nějaký osud, že jsem se měla přijet. Nás těší vaše slova, my vám přejeme mnoho zdaru do budoucna, ať se vám daří a zase někdy nashledanou. Děkuji vám taky a hodně přeju všechno dobrý divadlu a vám taky k vašemu krásnému městu.